Takovýto pohled na komplex bývalého plynárenského dispečingu na Vinohradské třídě už brzy bude minulostí. Tři budovy postavené v letech 1966 až 1976 v brutalistním stylu totiž do několika měsíců navždy zmizí. Společnost HB Reavis, která objekt vlastní, v únoru zahájila jeho demolici. I přes tuto skutečnost Praha o soubor budov projevila zájem s tím, že by objekt odkoupila. S developerem se ale nakonec nedohodla na ceně. Je to tak, že vlastně my jsme to měli už i v programovém prohlášení, že my jsme věděli, že tato věc hrozí, ten objekt nezískal památkovou ochranu. A hnedka po volbách jsme vlastně vyzvali majitele, aby znovu vstoupil do jednání. Je to vlastně poprvé, co se to stalo, že Praha projevila zájem o nějakou prostě architektonickou památku. Ještě je tam taková ta zajímavost, že vlastně ten objekt nezískal památkovou ochranu. A my jsme se rozhodli i přesto vlastně vstoupit do toho jednání, protože si myslíme, že ten objekt za to stojí. Myslím si, že jsme udělali, co jsme mohli, ale bohužel jsme teda jako neuspěli. No. Momentálně vlastně na místě probíhají přípravné práce. Teprve poté zahájíme postupnou demontáž nadzemních objektů, nejedná se tedy o žádnou jednorázovou akci, ale opravdu ošetrný proces demontáže, odřezávání jednotlivých kusů těch nadzemních objektů. Transgas je dílem několika architektů. Mezi autory stavby se řadí například Ivo Los či Václav Aulický. V minulosti Klub za starou Prahu usiloval o zápis těchto budov do seznamu kulturních památek. To se ale nestalo. Já doufám teda, že pokud ten Transgas spadne, takže to bude aspoň vlastně jakoby pro ty další budovy taková možnost pro jejich zachování, protože on to vzbudilo velkou jako vlnu nevole, ta záležitost a začalo se vlastně o té brutalistní architektuře mluvit jako o její ochraně. To se nikdy vlastně do té doby nemluvilo. Tak já doufám, že to třeba naopak zachrání ty další stavby. Developerská skupina hledá pro brutalistní komplex budov nového majitele. Zda už se kupec našel, ale mluvčí společnosti Jakub Werner komentovat nechtěl. Natálie Forsterová, Televize Praha.